Nikdy jsem neměl trojku s lidma, jakože chápeš. No chlastej. Jo, píčo, co tam dej? Ty drbe. Tak teď jste úplně Nikdy jsem neudělal na party ostudu. Kurva, držte. Halo! Čo je podobný, máš pít a nekecat. Čau, vítám vás u nového videa a dneska hrajem Nikdy jsem. Ale pravidla jsou jednoduchý, když to udělal, tak piješ. A pijeme tady jupíka. No prostě pijeme džus, samozřejmě čistý. A no a jdeme hrát, takže první otázka. Co ta holka píše? Nikdy jsem neměl čtyrku. V škole? Já jsem čtyrku. V tvoj škole, ne? Píčel jsem strašně čtyrku. Hey, ty vole, jsi říkal, že friendly content, vole. Však hej, mám čtvorku, tak sorry. Tak trojku jsem, no. Nikdy jsem neměl nic s influencerem lomeno influencerkou. Jo. Nepýtám se, kdo je čo. Tak strašně dobrý džus. Docela teplý je. Dobře, všichni jste dobrý? Všichni. A pičo, ty víš, ne? Tak začíná. Ale dost teplý je ten džus. Co začíná? No příběhy. jako tu mám ty jsi měla někdy něco s influencerem. Jo, influencer, jako co to, jako prcali? Nebo jak měli jsme COVID. Ne, jakože měl jsem sex s holkama, jako influencerkama. Z kolika? Tři. Míno? To tak máme hovoriť. Měla jsem vanabý vztah s jedním influencerem. Kajumi. Ne. Kde jsi to schovala, že to tu? No, prostě jsem měla jeden takový zvláštní vztah. Zvláštní, tak dobrá, tak kde jsi to bude zvláštní? Zvláštní, že já jsem... Že jste jenom píchali. Ne, já jsem mu byla věrná a on mě prováděl každý den s jinou holkou. Let's fucking... Kreturek! Seš fakt do toho kámo. Tak každý má nějaký zvláštní vztah, jdeš dalej. Či ty, ty ještě. Jo, pokud se nepletu, tak jsem jako s influencerkou jako nespal, jako něco jsem s ním měl. A Venice je k***a, jako co? A tak Venice nebyla influencerka. Jo, ona byla pěstovovkyně. Takže někdo není kurva, to znamená, že je pěstovová. Ale kurva, tohle není. Ale ty jsi k***a. Tak mi řekni koho, vole? Nemusí. Ty jsi napilo, vole. Nemusí. Napilo, taky neřeklo jméno. Jedem dál. Počkej, jděte na Flyhouse, robím ti clickbait. No, Flyhouse. Z Flyhouse. 4. 4 z Flyhouse. A ne, ale tam se ani nepůjcelo. Dobře, tak bychom to ukončili, dobře. Nikdy jsem si nepředstavoval, že mám něco se stejným pohlavím. Nepijem. No jasně. Ale Luky, ale no. Já, no. Tak já se jenom napiju s dovolením. A Mína? Já jsem pila už. Už jsi pila? No tak povídej. Jo. Tak mi to máte jinak. Co mám jako říct? Ano, jsem bisexuální žena. Tak u holky to je normálně, chápeš, no. Víš, ale u nás ale že si budete tak jako strkat pera do prdela. No, tak pojď. A hej, jako by to byla vnucená představa. Já, vnucená. Že se ti to snívalo? Tak, on mě pochopil. A ne, nic to nestalo. Skulko mě, ok? Tak se napijeme. Luky a ty, teď si představte, že pracáte na nějakého týpku do prdela. A už si to představujete, tak se napijte. Já taky. Napil, ty vole. No, on taky, vole. Já jsem si to teď fakt představil. Nikdy jsem nepřišel opilej do školy. Pičo. Tak to jo, například našky, jakože škola na výške kecně, tak už to bylo. Eduso. Mrdžu. Tam to teče z kolosku, ta vodka prostě. Jako co ti k tomu mám říct, prostě jsem šel namrdanej do školy. No ale tak nějak někdo. Ale tak nemáš prostě celkom, že... My jsme vždycky chodili, my jsme končili třeba ročník, tak jsme se vždycky ožrali předtím a šli jsme do třídy. Jenom tak bys vyšel nimi. Normálně přivyučovali. Ne, to určitě ne. Ne, to my jsme měli prostě, že jsme měli třeba 3hodinovku filmu no. A chodil jsi třeba jen na 1 hodinu, ale jako tu poslední. Jo. Takže jsme ty 2 hodiny předtím prostě šli na pivko a vzniklo z toho spoustu vodka. Piv. Ne, a prostě přišli jsme na ten film, tam jsme jenom seděli, učili nic vyprávěl, aby jsme strašně chtěli ho poslouchat, ale úplně nám to nešlo a šli jsme domů. Jo, já jsem taky jako přišel opilej do školy. Nevím, jak se to stalo, ale vím že jsme... Jsme nějak ráno jsme si s kámošem řekli, že by to bylo hrozně vtipný. No a dávali jsme právě, ani nevím, co to bylo, ale my jsme to hlavně měli s sebou. My jsme se jí strašně na hovno, co ještě ne, prostě. Ne, kámo, strašně, no ona se, proč, ne, počkej, to by je nesúčet. To je jo, aha. Jsem a no dál, tak na toto potě. No tak, víš a je dovolíš teraz. Počkej, kdo je moje, já nejmenej? Jo, to prohozený, no. Jo, no ale přišli jsme a my jsme to měli nějak namíchaný, takže jsme to ještě nějak popíjeli ve škole a třeba od 3 hodin jsem byl úplně mimo. Nevím, tak vy Češi, jakože vidím, že prostě jste nějaký... Češkově. Taky... Ale na výške to je běžné, že prostě máte přednášky a popri tom prostě jdete někde sadnout, tak jasné, že prostě přijdete na ojaty. Tak dneska se nám stalo, že prostě do prvé rady jsme išli a tam jsme nám tak ležali prostě na přednáške.
Poté si ho sadněš a pozeraš, chápeš? Já jsem nikdy nepila ve škole. Nikdy jsem neudělal na party ostudu. Jo, možná dneska. Ne, Luky. Jo, ty dáno. Já nikdy. Viděl jsem fotky. Já videa. Někam přijdu. Že musíš být blok tam prostě. Ale co byl jako největší třeba průser, co jsi udělala na party, opět si řekla, oh je, tak tohle nebylo ono. Nevím, asi když jsem ty twerkovala Nintendo na stage, jo. Já mám nějaké videa. Jo? No to vám nebudu ukazovat, to je největší. Já vám to neukážu, ale ty to nevím. Já nejsem byla takovej půlcerář. Co to máš, ty vole? Když piju jeden alkohol, tak je to vždycky úplně v klidu. Ale v momentě, kdy začnu míchat. Jo, ne, tak to... Ne, v momentě, kdy začnu míchat, tak je to blbý. Každopádně, jenom zhrnutí té storky. Přišel jsem domů. Rodiče byli v přízemí, vylezl jsem na balkon, pobyl jsem úplně celou cestu. Až do pokoje. Včetně psa. Tak vyčeru si tě, ale. Co to bylo? Myslím, že se to aj tu stalo, ne? Keď jsem se vyzliekal, alebo něče prostě. Já nevím. Raz do hola. To nebylo. Kde? Co? A to nebylo u mě. Ne tu. Nevím, kde jsme byli spolu. Tak jako asi to určitě nebylo. Tak teda mám také, no, že se vyzliekám, keby víš, že... Tričko a potom, keď už jde do tuhého, tak prostě nemají trenky dáš to a tak fakt. Nikdy jsem neutíkal před bengama. Ne, tak úplně já, ale já mý ne. Kámoši a oni úplně musí jít s náma, takže jsem běžela prostě s nima utíkat. SBS, kde ječeš benga? Já ne, já nepijem. My jsme dělali strašně píčané, jakože s kámoši, ale jsme třeba jsme vzali vajíčka a hledali jsme to po autech, ne? A viděli to benga, vole, tak se za náma rozběhli, my jsme se drhali úplně do píči, no. A ještě jsme to házeli po nich, jsme se tam schovali. Že... A kolik tam bylo? Tyjo, to bylo tak 16, myslím, jenom bylo. Hele, nás to stalo jakoby myslím víckrát, ale jedno si pamatuju, že když nám nebylo jakoby 18, kalili jsme, byli jsme jakoby na party a bylo to jako na hauzu, byli tam jakoby fízlové, protože jsme prostě byli nahlas, blablabla, no tak jsme utíkali jakoby zadním prostě vchodem. Jednou to bylo, jo, protože tyhle byla prostě, já jsem prostě byla třeba, nevím, tak v 15 letech jsem byla úplně takové to děcko, co tě prostě, co totálně vysírá prostě mámu. A tak jsem nějak jakoby chtěla protestovat, protože mamka měla nějaký skvělý nápad, který mi se prostě nelíbil a tak mě napadlo se odpoledne ožrat. No a tak jsem se pobudila asi tři nějaké další jakoby kámoši, kámošky. No a pak už si jenom pamatuju, že vlastně jakoby nás začali jakoby honit benga, protože nás někde chytli, viděli. Tak já jsem úplně běžela úplně totálně prostě a to bylo fakt jak ve filmu, že jsem úplně měla si super nápad, že do lesa prostě víš co vlezu. Tak jsem úplně běžela, jenom se dívala na tu zem, víš co, jak máš těch hororek, že vždycky něco zakopnu, tak jsem si chtěla být jistá, že nezakopnu, jak jsem čumila na hlavu do stromu. Ne. A teď najednou se zastavila, bo fakt by mluvila a přede mnou takový černý boty, bo jsem se pojela jenom takhle nahoru ten bengáš přede mnou. Tak, slečno, pojďte se mnou, já kurva. Nikdy jsem neměl trojku. Zase v škole? No super. Nikdy jsem neměl trojku s lidma, jakože chápeš. No, to už je jiné prostě. Jo, takhle. Tak. Jo. A čo, víš, co se mi stalo minulý týden? Luky. Jo. Napil jsem? No, tak to řekni. Pičo, měl jsem trojku, ale co ti k tomu mám? Jako, jaký to mám? Popiš já to! Já jsem dvojčata, prostě, jo, tohle je fakt sítě, prostě jsem měl trojku s dvojčatama. Tada! Takže bylo to, jo, nevím, protože bychom tam tři lidi, jo. No, já nepostali, to většinou trojka je tři, no. No. Jestli jsem počítala správně, tak tam byly tři. Já mám otázku. Dám prednost. Nikdy jsem neměl sex na veřejném místě. Ne, prosím, ne, to nemůžeme dát. Jako... Dávaký. No chlastej. Nevím pít, ne, to se vystříhne. Já pijám. Já jsem to hovoril, že mám, ale ne, fakt to ne, to ne. Ne, no, čím víc tam bude říkat ne, tak tím víc to tam bude. Friends bude to zoom na tebe teďka. Na vyhlídce. Já v klubu. Já pláž. Na pláži. Oh my god, tak to muselo být top. Pojď, jaký místo veřejný. Auto. Auto není veřejný. To není veřejný, jako to je osobní, vole. A když dáš otvorené okno. Jedno jo, tak třeba, tvojbo ze mnou to bylo na schodech. No tak schody okay. Můžu být tu, prostě můžu být všadě, vo vnitri, eskalátory. Schody před nějakou... Na eskalátoru. Ne. To jsou eskalátory, pozor, to jsou pohyblivé schody. Dobrý, asi dobrý. Tak to dopijte ale! Tak to dopijte. Já vím, můžu? No, tak pojď, nikdy. Super, ty vole, zase. Počkej. Nech to schválit, bo budeš. Nikdy jsem neměl něco s někým starý žilej místnosti. No, tak to se mi páčí. Vy to
Díky, že jste koukali na tohle video, dejte like, odběr, zvoneček, v popisku máte Instagram všech lidí. A YouTube. A YouTube, tak jo, dejte tam YouTube. No prostě 100 tisíc na YouTube potřebuju nutně. Prostě tak, button. No dobrý, mějte se přesně tak, jak chcete, ahoj. Čau.